Výborně. Stopa. Tak je dobře. To je výborně. Pomozku se chválí, ano. Vždycky u pomozku chválu. Ona holka. Tak je dobře. Ano, výborně. To bylo výborně. Tak je hodná holka. Hezký lom. To je dobře. Tak je hodná holka. Výborně. Taky dobře. Taky ho nahoře. To je výborně. Stopa. Stopa. Nebuď tvrdým slovem. Klidu si, dej na stopu. Tak, pochvál, že se vrátila. A zase zmlkni, když tam nebudou pamlsky, jo, potom. To je výborně. Ano. To je lom, to je bude. To je výborně. Pěkný lom. To je dobře. Pěkný lom, ano. Ano, šikovná. Když začne tohle ti lehce dělat tady trénink, můžeš si říct stopa, jo? Tak je dobře. Nepoučej se, nepovoluj psovi, radši si to drž takovým tempem, aby on se ti zbytečně nechodil rychle, protože pak bude přecházet. Tak je ona holka, to je dobře. Není. Pochvál, a dej vedle ní a pochvál, to je dobře, pochvál, ať ví, o co jde tam. Ano, výborně, ale tak je ona holka. Ano, to je ono. A dávej to tam pod tím, pod předmětem, tak ano. To je dobře, no, tady je to. Tak je dobře, ano, výborně. To je ona holka. Ať je v rovině, mezi nohama musí mít předmět. Tak, dělej to, spí to tam, spíš do toho. Lehni, dávej tam, lehni furt. Já už nemám pomlsky. Dobře, já ti jdu podat.